Ahoj, vítám vás u dnešního videa. Dneska si tady polepím tohle rládlo XTS S10. Schválně vyzkouším, jak moc obtížné bude aplikovat tady ty polepy. Většina lidí na to nadává, že se to hrozně špatně lepí. Takže jsem zvědavý, jestli se mi to vůbec podaří nějak nalepit, nebo jestli to z toho nakonec strhám a nechám to v takovéhle civilní verzi s pár polepkama. Uvidíme. Tak to zkusíme. Jinak v první řadě teda doporučuju nemít ruce zapatlaný od salámů, od chipsů a jiných věcí. Jo. Další věc je, že když si auto člověk vytahuje z té krabice a kochá se, tak většinou zaťape celou tu karoserii, může mít mastné ruce. Takže jako první věc by bylo fajn určitě tu karoserii odmastit, jo, něčím, co ju nepoleptá. Takže doporučuju normálně IPU, izopropyl alkohol nebo nějaký jiný šetrný odmašťovač. Já třeba používám tady PrEP a používám ho normálně na velký auta i tady na ty modely. A mikrovlákno samozřejmě. PrEP normálně na mikrovlákno. Výhodou je, že ten PrEP hezky voní. Člověk nemá pocit, že by byl nějaký otrávený za chvilku. Takže kde uvidím nějaký ťapance, tak si tu karoserii celou krásně odmastím tím PrEPem. A setřu to ještě pak do sucha vlastně tím mikrovláknem. Trošku si odmastím i ruce. Tak a teď tady na tom světle krásně vidím, že už tam nejsou moje otisky a ten PrEP anebo i izopropyl alkohol a jiný odmašťovadla se hezky rychle odpařujou. Není potřeba ani, aby bylo nějak extra teplo. Teď nám krásně mrzne, takže já tady mám nějakých 5 stupňů. Teplotu se snažím udržovat tak, abych neměl úplně skřehlý prsty a zároveň mě nešla pára od pusy, když mluvím, to mě bohatě stačí. Krásný. Tak, odmaštěný to je, bez ťapanců. Případně si to tady nechám, to mikrovlákno. A teď se podíváme na polepky. Jo, máme tady na jednu stranu, na druhou stranu takovejhle celý blister. Je to nějakým způsobem vyřezaný ty nálepky. Já si tady použiju když tak takovejhle normální zalamovák a nůžtičky na Lexanovy karoserie. A já se tady samozřejmě mrknu na to, jak to auto má zhruba vypadat na rládlo.com. Teď by mě zajímalo, jestli oni to mají na tomhle, jestli ten obtisk mají 1:1, že když to celý vystřihnu, přiložím, nalepím to nějakým způsobem tam a potom sloupnu tady ty mezikusy, jestli to bude v pohodě, anebo jestli každou věc budu muset odlepovat a lepit postupně na auto, bajvoko, jak to vyjde. Takže já to možná zkusím tady. Na tuto stranu, to znamená, že by to mohlo být takto na to auto. No, ale zkusíme to a uvidíme. To bude ještě zajímavý, to bude hodně zajímavý, tady to lepení. Nicméně to auto fakt vypadá brutálně, když to vidím tady na tom náhledovém monitoru proti sobě, tak to je krása. Tak co, zkusíme to jenom tak ze srandy obstřihnout. Co to udělá, když to zkusím přiložit normálně na to auto. Tak, tady vystřihneme toto pryč. Začnu teda tím nejhorším obtiskem, což je vlastně nanesení tady tohodle znaku Subaru na ten bok. Mám to zkusit tam takhle plácnout celý. To bude hodně zajímavé. Teď mě borci řekněte, jestli je lepší oddělávat ten interiér a ty kliky, a nebo ne. Tak to zkusíme ještě oddělat. Já si to dám sem, ať to nemám poškrábaný. Tak, ela, hop. Tak. Já krásný podvozek, ten si tady dám někam na zem. Asi to uděláme tak, že já si tady odšroubuju ty kliky, tam se dá dostat tady takhle přes ten kokpit. To by mělo jít oddělat. A myslím si, že to bude i jako rozumnější verze toho, jak to tam nalepit. Jo, takže doporučuji oddělat kliky. A jestli ten krok byl správný, to se dozvíme asi za chvilku, bych řekl. Tak, nakonec jsem se rozhodl, že oddělám kokpit. Ty kliky jdou oddělat, bez oddělání kokpitu to není problém, ale aby člověk oddělal zrcátka,
tak potřebuje oddělat vlastně tu palubu. Jo? Takže víceméně stačí odšroubovat ty 4 kliky, odšroubovat stěrače, odšroubovat vzadu spoiler a ten je na 3 šroubcích, stěrače jsou na 2 šroubcích, každá klika je taky na 2 šroubcích, takže teďka vlastně máme tady odšroubovaný všechno, co je potřeba. Jo, bez spoileru to máme, bez klík a teďka už by měl jít normálně vydělat ten interiér. Tady samozřejmě se musí vysunout ty gáble z těch držáků. To tady můžu vyfotit na telefon taky vlastně, jak tam ty držáky jsou. Tak, gáble máme tady oddělaný z těch držáků, teďka si tady vyděláme vlastně ten interiér, takovýhle krásný introš, moc to nezapatlem, když tak si to odmastím, ať to není vevnitř flekatý. A tady je krásně vidět, jak ti borci tam jsou, jak je to pěkně udělaný. Takže kastlu mám nachystanou, ještě teda jediný co, tak si oddělám ty zrcátka. Tam je zase malý imbusek, to je nějaká 1,5 imbusek. Už si vlastně oddělám jenom zrcátka. Jako ano, točím to otrocky rukou, nepoužívám vlastně ten elektrický šroubovák. Chci v tom mít prostě absolutní cit. Tak, dáme sem. Jo, všechno je to dělaný hezky na šroubečky, vyřezaný závity v tom jsou. No já stejně asi dopadnu tak, že tu karoserii budu mít spíš na show, ale na nějaký ostřejší ježdění budu používat jiný karoserie, co mám například od Tamiya, protože jsou krásně kompatibilní tady s tím podvozkem. Já si to asi dám na ten podvozek. Tak, podvozek tam šupnem. Nechám si to tady hezky na tom držáku. Zase to tady přejedem tím mikrovláknem, který je pořád vlastně vlhký od toho odmašťovaču. A bude to fungovat. Tak, milé děti. Teď teda můžeme zkusit začít něco lepit. Takhle, jo, nějak. To tam jako vyjde, jo. A tímhle sloupku a mělo by to i tam. Takže to bude asi 1:1. Tak co, natáčíme to, protože to bude porod. To bude hodně zajímavé toto. Tak co, zkusíme to takhle. Tak co? Pánové, bude to prasárna nějaká, nebo to nebude úplně, nebo to nebude prasárna? Tak co, jak to dáme? Takže my potřebujeme, aby tahle hvězdička byla někde tady. Tahle hvězdička by byla až zatím, jo. Aha, takhle. Tohle zároveň, aby bylo na tom. A tohle šlo přes tu hranu, jo. Tak ty vole, to teda nevím, borci, si to... No a tohle můžeme z toho oddělat. Tady tak. Šup. Takhle. Takhle. A nějak pánové a dámy takhle nějak, že jo? Jo. Takže tento si dáme zvlášť, aby byl takhle. Tak. Tak, tento bude takhle nějak. OK, tak.
Tento tam teda bude muset být celý, jo? Ten tam musí být celý. A musí být nějak takto a musí být tady do toho rožku. Takže ten si dáme takto. Teďka máme hvězdičky, tady máme. Plus minus. Tak. Odlepíme. Hele, jako s klidem můžu říct, že teda Tamiya se lepí líp. Hele, pokud někdo nadával na Tamiyu a její nálepky, tak může zkusit Rlárlo. No já myslím, že když se náhodou někomu nepodaří úplně dobře nalepit tady tohle, tak nemusí nějak jako zoufat, protože to úplně není sranda, jo? Tak, jednu stranu máme nějakým způsobem nalepenou a teďka teda půjdeme ještě na druhou stranu. Jinak ostatní nálepky mám víceméně dané, tady vpředu, vzadu a zkusím ještě druhou stranu auta si polepit a pak si to tady ještě zařežu, co bude potřeba kolem těch sloupků. Tak jo, tak jdem na to, vystřihneme tady tohle. Jinak každý si to lepí trošku jinak, protože někdo si to lepí takhle dál, aby se vyhnul tady tomuhle, což se dolepuje opravdu špatně. Jo, tak potom ty hvězdičky smrskne trošku víc dozadu. Jo, tady ty proužky taky házijou se jinak na ty sloupky. Každý ať si to polepí jak chce, nebo to nepolepuje vůbec. To auto je krásný i bez tady těch Subaru znaků. Tak, teďka na druhou stranu vlastně si dáme toto a bude to vycházet takhle nějak. Jo, aby bylo vidět, jak vlastně to vůči tomu autu celý ten arch vychází. Já si to tady zase nějak zkusím odlepit a plácnout si to na to. Odlepím si takhle celý ten panel. A teď se ho nějakým způsobem pokusím vlastně nanést na to auto. Já bych řekl, že teďka bych to měl tak nějak plus minus, že jo. Když to takhle srovnám, tak by to mělo být hodně podobně. Klidně to zkuste s jarovou vodou, ale mně se to úplně nechce máčet. Teďka by možná stálo za to si to fénem trošičku nahřát. Já tady nemám fén, ale mám tady to pítko. Tak to ze srandy zkusím tady hodit chvilku nad to pítko. Co to s tou nálepkou dělá? Jestli se trošičku jakoby změkčí. Tak. Mám tady škrabku na okna. Tak, právě jsem si dolepil jednu z posledních nálepek. Musím konstatovat, že ty malé nálepky se lepijou perfektně a ty velké nálepky se lepijou dost jako obtížně. Jako
Takhle, to jsou hvězdí, to je v pohodě. Jo, tady s těma pruhama prostě to je bez problémů. Problém nastává, až když to člověk chce oblepit tady kolem těch blatníků, tak je trošku problém, protože ty nálepky jsou tuší, blbě se tvarujou a jak ta karoserie má hodně tvarů, tak prostě to není člověk schopnej hezky jakoby zarýsovat, zatlačit to tam. Když to tady říznete, tak potom vlastně vám tady zbyde místo, kde jako chybí, takže to musíte prostě dolepit. Takže já osobně jsem nenašel nějaký rozumný způsob, jak to tam jako hezky prostě zalepit, aby to opravdu nebylo poznat. Takže ty nálepky tam jsou tak, jak jsou a chápu, proč hodně lidí se tomu snaží vyhýbat tím, že si to posunuje dozadu, že vlastně dává ty hvězdičky víc dozadu, tyhle dává blíž k sobě a že tady tuhle nálepku třeba řeže prostě tady, jak je ten blatník, aby ten blatník nebyl vůbec polepený, takže to prostě obejdou tímhle způsobem a není to z boku na tom blatníku u toho Subaru. Jo, je to už otázka, jak to kdo chce. Z dálky si myslím, že to vypadá pěkně, ale je to rally auto, takže tam se musí počítat s tím, že ta karoserie stejně za chvilku bude vypadat úplně jinak a bude prostě obouchaná, oškrabaná a ty nálepky budou dodřený, pokud se samozřejmě s tím teda bude jezdit vyloženě. Teď tady máme tyhle krásné podběhy a ty krásné podběhy vlastně na sobě mají oboustrannou pásku, ale jak tak koukám, tak je ta oboustranná páska taková... No, jak tak koukám na tu oboustrannou pásku, tak by bylo asi buď lepší použít nějakou jinou, svoji, a nebo to ještě prolepit něčím dalším a já na to další prolepení, aby tam ty podběhy držely, používám tady v pistoli, jo, PU 9200, karosářský tmel, vlastně, který používám na normální auta, tak ho použiju i tady, je plastický, drží fakt dobře. Všechny ty podběhy jsou normálně značený, takže podle toho krásně poznáte, který je který a zároveň to neproměníte, protože tady ten tvar je hodně podobný, jo, na těch podbězích. Já mám trošku v plánu tady tu karoserii si ušetřit, budu si ubrat jenom na nějaké ježdění prostě základní a vyloženě na prasení s tím podvozkem si budu brát jinou karoserii a budu tam používat pravděpodobně také Subaru karoserie, aby tam bylo prostě STIčko.